Čau čau lidi, tady vás Gregy. Při mým prvním videu jedná se o šejka na světě 6. Nevím, co jedinečného bych na vás tady ukazoval, ale ukážu vám útok na střech. Nevím, jak to dopadne, protože to tady dneska nebyl. To vypadá hodně blbě. Ledové ostří, to je můj účet, který jsem asi před týdnem koupil od svého kamaráda. Makli, to je můj soused. Tak. Je docela hodně dobrý. Jestli hrajete taky na světě 6 a chtěli byste do našeho cechu, tak klidně nám napište a uvidí se, jestli vám přizveme nebo ne. Jestli ne, tak vám pošleme poštu. A jestli jo, tak budete v našem luxusním cechu zatím. Zatím to vypadá hodně blbě. Teď se to konečně nějak rozjíždí pro nás. To je BTB. Tak tohle je pro dnešek všechno. Tak jestli jste poslouchali dobře, tak klidně můžete přistoupit k našemu cechu. Tak, čau čau lidi, zase příště.